Jsou obchodníci, kteří znají základní slovíčka a sotva udělají zkoušku na trvalý pobyt, aby pak pochopili, co znamená zákony. A nejvíc, aby pochopili, co třeba babiš říká, a pak druhé to změní, tak to taky je trošku, trošku blbý. Pochopíte, ale pak to stejně bude jinak. Tak to možná mají problém pochopit i někteří Češi. <laughs> Asi hodně. <laughs> Dobrý den, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Lukáš Zerzán a Jana Jáčová. A naším dnešním hostem je náš biznisový partner Santran One, majitel společnosti Sangu. Dobrý den. Já, dobrý den. Ahoj, Sangu. Ciao. Sangu, vy jste se narodil ve Větnamu. Co vás přivedlo do Česka? Tak rodiče. Já jsem sám nepřiletěl, <laughs> ale rodiče, hlavně táta, tady pracoval, školil větnamští děníky a studenty v těch 90. teda 80. -tých, 90. -tých let a dostal jakoby dostal do, do, vysoké pozice, pak už se mu nechtělo opustit Československo a naopak si řekl manželce, teda má mě a přileď za mě, za mnou a, a nechali jsme bráchové doma a přiletěl jsem jenom já s maminkou v deseti letech. A tak to začalo. Tak to musel být trošičku šok, ne? Pro vás I v těch deseti letech ta, ta změna, co zaskočilo vás něco, nebo co vás překvapilo nejvíc? Takhle já si myslím, že po těch víc než 20 let, co jsem tady, tak ono to proběhlo asi hladkým tempem. Nebyl to šok jako velký šok. To je, deseti letému klukovi asi největší šok dává to jídlo, jo, než mm -hmm. lidi, protože v těch deseti letech jako asi, asi, asi se o ničem nezajímáte. Ty, lidi asi jsou úplně stejné všude. Tak pro mě šok spíš největší bylo, že, že, jsem musel začít uh, jíst máslo, rohlík. <háhá> Sanko, a kde jste žili, když jste přiletěli s maminkou? Kde jste žili? Táta měl uh, po, po, sametové revoluci měl práci v Mostě. A začali podnikat, takže jsme hned přeletěli do, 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 do mostu a v mostě jsem taky strávil a doslal dlouhý let, myslím, že skoro 20 let. A absolvoval jsem tam základní, střední, vysokou školu a už to stačilo. Jak těžké je vůbec pro Větnamce se v současné době do Česka dostat? Když teda samozřejmě pomineme ty aktuální uh, omezení ohledně korony. Já si myslím, že uh, uh, státy... Větnam a Česko pořád mezi sebou nějak, mají nějakou dohodu, ačkoliv to jsou ve směs sloučení rodiny, anebo i noví zaměstnanci. Takže v současné době víte, že v České republice žije přes 60 tisíc oficiálních Větnamců, ačkoliv to jsou a s trvalým pobytem, dlouhodobým nebo občanstvím. A představte si, že oni zakládají rodinu mnohdy to jsou větnamky nebo větnamci z Větnamu a mají právo na sloučení rodiny. Takže ten příjezd těch, těch, lidí, co mají sloučení rodiny, je dost. A ti noví, co chtějí podnikat, studovat nebo, nebo, být zaměstnanci v českých továrnách nebo firmách, jsou omezený. Strašně. Nejvíc tak v době koronaviru. Co motivuje Větnamce do Česka přijet? chtějí si tu většinou usadit na trvalo, nebo ten primární cíl třeba vydělat nějaký peníze a vrátit se domů? Když to vezme obecně, Větnam hlásí, že má přes 80 milion obyvatel a kdysi před několika lety jsem dočet, že 3 až 4 miliony větnamců je po svém světě. To, a to i v Africe. Ono se to z historického hlediska váže na konec války ve Větnamu v roce 75, kde opravdu ty lidi utíkali jak mohli pryč, když měli možnost, protože samozřejmě devastovaná ekonomika a všechno možný. A větnam, a větnam jsem to trval dlouho, než se začali postavit na nohou, protože měli embargo od americké, amerických států, takže v těch 90. let si myslím, že nejvíc emigrovali a proč to do, třeba do, do Čech, do, do tehdejšího Československa je, že měli tenkrát a už své zázemí. Někteří už tady žili, pracovali nebo studovali, takže se sem emigrovali taky stovky tisíce dalších nových větnamců. Přiváděje se sem hlavně stabilita ekonomiky, lepší budoucnost a samozřejmě pro, pro děti tak vzdělání. Sangu, a proč se tolik větnamců věnuje vlastně podnikání a obchodu vůbec? To máte v genech, anebo když sem vlastně přijdete, tak je to třeba nejsnažší způsob, jak, se začít živit? Sice já nejsem historik, ale já si myslím, že, že obchodování nám šlo vždycky nejvíc. My jsme, my jsme stát mezi Čínou, a Kambodžou, Laosem a ty další státy jeho východní Ázy. My máme tu polohu, kde opravdu se nalodily zboží z Portugalska, z Italska a, a, a jak všechno možné ze světa, ze Francie tenkrát v těch 19. století. My jsme byli ten, ten dopravním, ale i ekonomickým úzlem jeho východní Ázy. Myslím si, že to obchodování o Vietnamsům jde nejvíc, protože tam vlastně nemusíte mít klasifikaci na, na, na obchodování, že jo, to asi ani Čechům. A jde nám to nejvíc ani a i to, že třeba v Čechách byly menší počet obchodů a tenkrát po sametové revoluci, jak se otevřelo, otevřela ekonomika, tak Češi neodcházeli z práce, aby začali podnikat, si zakládali živnosti. To šlo strašně pomalu, ale si na to byli připraveni hned, protože zboží z Turecka z Číny začali dovážet. A myslím si, že byli opravdu ti, co s tím fakt začali ve velkém. Já si troufnu říct, že k větnamské komunitě má většina Čechů docela pozitivní vztah. Jsou Češi k Větnamcům smířívejší než k jiným menšinám, podle vás? A pokud ano, tak čím je to dáno? Já si myslím, že to od začátku zase tak nebylo. Já, jsem, já si pamatuju uh, tu první šikanu na základní škole, kdy. Kdy, kdy spolužáci kritizovali před mýma očima, když jsem začal chytat tu češtinu, tak říkali, že vaše rodiče nám, naší rodičům, kradou práce. A tenkrát jako jsem cítil, že to opravdu má nějaký negativní vliv. Teda. Ale po jako těch letech to to, to, to zmizelo. Prostě. Jo, asi základka nejvýšší šikana že jo, a pak střední tak trošku menší šikana a na vysoké škole žádná, žádná šikana, tam jsou ty jiný lidi. Ale v podstatě ono se to po těch více než 20 letech, když jsem to sledoval jak mediálně, tak i ve svém životě, tak ta šikana úplně zmizela a ono se to obrácí na toleranci. Ale ten respekt tam ještě zatím nevidím. Z vlastní zkušenosti, jak jsem kandidoval na europoslance, ale i na krajského zastupitele, tak vlastně žádná velká kritika tam nebyla. Prostě byl jsem přijat i do, i do partnerství se, se stranou či SSD a tak dále. Ono jako je to vítaný. Myslím si, že naše komunita tady už udělala dost velkých věcí a získali jsme respekt. Respekt jenom v něčem, v solidaritě. Jo, to, to bylo vidět, jak jsem jako jediný iniciátor srdce pro IZS tenkrát v březnu minulém roce a postavil Větnamce na nohy, aby začali pomáhat Čechům, tak my jsme dostali takový ten malý respekt na, na měsíc a půl nebo tak něco. A tenkrát jsem viděl, že opravdu my máme dobré, dobré reputace, ale to ještě nestačí. Myslím si, že za těch sled let jsme vybudovali pouze pár kroků k dokonalosti. Sango, a co smíšený manželství? Já znám spoustu mladých párů, vlastně už jakoby smíšených. Jak, jak se na to dívá vaše komunita? Va, va, tvoji rodiče třeba, kdyby jsi uh, si přivedl ženu uh, z Prahy, Pražačku rodilou? Uh, máma by to asi neunesla. <laughs> no ono, já, já, já ji znám taky hodně. Uh, z mých vrstevníků uh, na vysoké škole a pak někde, někde zvenčí. Já si myslím, že to... Ty Větnamci, hlavně ty rodiče, oni, oni skoro roz, rozhodovali vlastně osud dítěte a ten krátek, tak, tak je to volnější. Pro lidovky seze jsem taky řekl napřímo, že my už nejsme Větnamci z 90. let, kdy, kdy třeba rodiče přikazovali, kdy se má studovat dítě, nebo koho má brát, že Třeba <laughs> maminka řekne si no je no, já ti 30 let a vybral jsem ti nevěstu. To asi už teď ne, nedělá. Uh, smíšené manželství si myslím, že teď je to hodně pestré, protože nevidím to jenom z té strany, že by Větnamka nebo, nebo, nebo Větnamec si sám šel uh, hledat lásku někde uh, mezi, mezi Čechama, ale i Češi teď uh, dosáhl hledají. Nemyslím si, že to jsou samotáři, ale, ale asi opravdu mají tu nějakou tu lásku. Dokonce znám uh, své, svého kolegu. Uh, co má tři děti a dvě větnamské manželky. Uh, současně? Současně dvě? Ne, ne, současně jo. ne, ale, ale, ale tak to je, protože on on opravdu se zamiloval do toho Větnamu a, a nepřispustí už asi jinou rosu než tu větnamskou. Samozřejmě je to v krvi. Já si myslím, že uh, Větnamci jako my, ty mladí, uh, opravdu víme, co je pro nás dobré. Když někdo je opravdu uh, závislý na tu větnamskou rasu, tak opravdu uh, chce jenom větnamku třeba. Jo? Uh, žijou spolu šťastně, uh, mají smíšené děti, dokonce uh, můj kamarád, uh, co se mnou dělá sestovku, tak potkal uh, Češku uh, v Koreji a oni se brali v Koreji a až pak se sem přistěhovali a uh, ta její rodina, ty Češky uh, žartovali, že ty si myslíš, že tady tak málo větnamsů, že si přivezla dalšího? <laughs> a to skoro ještě k tomu. Ano. <laughs> Ne, to byl asi, asi, vtip. <laughs> jsou podle vás větnamci pracovitější než Češi? Já myslím, že to má je v nátuře a nic jiného nezbývá ale v podstatě je to takový to pracovní tempo, který člověk, když drží, tak málo kdy opustí. A oni jsou zvyklí na těch polí tenkrát x let předem pracovat denodenně, protože ty plantáže se musí pečovat každý den, takže mají tu náturu jakoby pracovat a, a neodpočívat. Teď to ale vidím trošku ten opačný trend, kdy vláda poprvé vyhlásila nozový stav a dala Stop těm obchodům v neděli, měli být ne, zavřený. Tři neděle za sebou a i větnamští potravináři, kterých je tady nejvíc, tak poprvé prožili volný, ne, volnou neděli, začali s dětma hrát a tak. A když jsem ve svých zprávách, kde sledují asi tak 3000 větnamců online, jsem řekl, že no tak to je poslední neděle, jsou máte volno, tak všichni, všichni bojkotovali a řekli, no přitlaš na vládu, aby nechali další neděle volno, protože se začali zvykat na, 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 to volno. Takže prasovitý nebo ne, nevím, ale samozřejmě člověk je člověk, někdy si musí zastavit, odpočívat. My to máme v nátu, že pracujeme pro, pro rodinu, pro budoucnost, ale myslím si, že prasovitost jednou vyměníme za efektivnost. Jakým běžným potížím u nás větnamci čelí, o kterých třeba my nemáme ani potuchy? Problém je spíše jazykovou bariérou a neustále mění se zákon. To je největší, ta, největší ten problém, který, který jsem se snažil vyřešit během 5-6 let blogování a našlo to, protože když něco řeknete, něco naučíte, ten druhý den se, se prostě změní tak, že už, už nedokážete vysvětlit uh, přechod na tu změnu. Takže jazyk je, ten jazyk je hrozně těžký. Uh, já když mluvím po telefonu, tak všichni chválí, že, že nerozeznávám mezi Čechem a Větnamcem, ale v podstatě je to je to o tom, že já jsem od deseti let studoval a dostal jsem se tam, kam jsem chtěl, ale měl jsem na to čas. Jsou obchodníci ve většině, ve většině případů, jsou obchodníci, kteří znají základní slovíčka a sotva udělají zkoušku na trvalý pobyt. To znamená, že nemají čas studovat, mají rodinu, nemůžou se soustředit, když probíhá kurz online, tak vidím, jak jim tam pobíhá děti. Takže ono je to strašně těžké se dostat na nějaký úroveň, třeba B1, aby pak pochopili, co znamená zákony. A nejvíc, aby pochopili, co třeba babi říká, a pak druhé to změní, tak to taky je trošku, trošku blbý. Pochopíte, ale pak to stejně bude jinak. Tak to možná mají problém pochopit i někteří Češi. <laughs> <laughs> asi hodně. <laughs> to určitě. Sangu je nějaký chování, který je pro Čecha úplně normální, ale větnamce tím třeba můžeme nevědomky urazit? No, myslím, že je hodně. Já bych tady asi nedokázal vyjmenovat všechny. U těch větnamců je nejvíc to, že když se bavíte s dospělým větnamcem, který, který fakt má tu větnamskou náturu, největší zvyk je, že ten Vietname se vším souhlasí, i když vnitřně nesouhlasí. To sou, ten souhlas je vlastně jenom náznak pokory, že ano, ano, ale oni si to ano předloží do větnamské do, do, do větnamské jakoby pokory, nikoliv jako souhlas. My jsme jako na kurzu na kurzu vysvětlujeme, že to ano, používáte jenom v případě, že souhlasíte a podepisujete. Nikoliv, že ano, ano, že jsem tomu rozuměl. Ne, že souhlasíte. A takhle jsme, takhle jsme začali zachytávat takový ty niance. Samozřejmě ve společnosti, kde opravdu toho člověka větnamce vidíte sotva jednou, dvakrát za týden, tak nerozumíte mu jo. Nerozumí tomu ani do, do podrobna, do, pod, pod do podrobna, jak co se chová. Ale zase na druhou stranu, on se učí být Čechem, ale ta nátura tam jako nezmizí. Pořád vám řekne ano, ano, ale neznamená to, že s tím souhlasí. To takhle je. Kývá hlavou jako život prostě. Někteří Češi, Češi se pořád na Větnamce dívají trošku přezíravě a třeba, když přijdu do večerky, tak jim automaticky tykají. Jak toto to Větnamci vnímají? Oni to ani nevnímají. No. Mezi tykáním a vykáním, když člověk nechodí na kus češtiny, tak to neroznává. A právě to je... Nemyslím si, že to je problém. Myslím si, že to je to, že ten člověk se nestará o tom, jak by se k němu měli češi chovat. A to je i jedno z věcí, které bych jako apeloval, aby češi automaticky nedělali. Já v těch kurzech jim učím, nejdřív se vyká, potom když jste s kamarádi, tak klidně můžete tykat, ale když vám zákazník už od začátku tyká, tak musíte slušně pozdravit dobrý den, aby to nějak napravil. Tohle je něco, co já jako nemůžu ovlivnit ani v české společnosti, ani v ale neberu to za samozřejmosti, a opravdu apeluji na to, aby se lidi jako k sobě začali chovat rovnocení. Tak když se řekne větnamský podnikatel, tak spousta lidí si představí tržiště nebo večerku. Mění se to, v čem vlastně podnikají teďka mladí lidé? Ty mladí podnikají ve všem možný a já si myslím, že pořád nedokážou narovnat to povědomí těch Čechů o Větnamcích. Já si myslím, že tam je ten nejvíc problém, že opravdu trhovci jsou ještě trhovci. Ještě, ještě v pohraničí nebo, nebo někde jsou ještě trhy. A významně to, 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 přispívá k tomu udržení, to podvědomí, že opravdu Větnamci jsou trhovci. Sice začal přicházet do těch obchodů, ale nemyslím si, že by to nějak změnilo. A no, kdyby začali Větnamci vytvářet firmy, podnikali by online, dělali by nějaký, nějaký mega velký koncerny jako Agrofair, tak by se to možná změnilo. Tím se Větnamci nejvíce liší od Čechů a projevuje se to právě i v tom přístupu k podnikání? Přístup k podnikání, já si myslím, že tam, tam opravdu ani se snaží narovnat poptávku a nabídku, ale samozřejmě oni podléhají těm trendům tady v Čechách. A, a, a ten trend, který tady je, tak to samozřejmě víte, že zboží sem tam, jo, a tak dále. Tak ty Větnamci si myslím, že oni dokážou se přizpůsobit jakkoliv. Ty podnikatele podnikají tak, jak ten trh určí. Ty podnikatele jsou si, myslím, úplně rovní. I ty Větnamci, i Češi, tak záleží, jestli jsou zákazníci. Větnamci jsou jenom v náturu asi tak, v nátuře asi hodně, hodně prasovití a mají otevřenou každý den a to je největší výhoda. Ale jako podnikatel, jako podnikatel. Vy jste zmínil, že jedním z největších problémů může být jazyková bariéra. Je tahle ta komunikační bariéra potíž i v rámci větnamské komunity, protože třeba ta nová generace větnamských dětí už ani větnamsky neumí nebo nezná tradice. Může mi to potom působit nějaké potíže v komunitě? A působilo to, ale pak, když to působí tak dlouho, tak už to jako problém neberou. <laughs> to nevím, jak to, jak to říct. Um, ono, každá generace prožívá něco jiného. Já si pamatuju, naše generace vnímala spíš problém v šikaně. A další generace vnímá spíš to, že jejich rodiče s nimi mluví větnamsky a ani nerozumí. Nemá, nemá žádný kurzy, neumí větnamsky, potýká se s problémem, když přijede do Větnamu za babičkou. Každé, každá generace má svůj problém. Já si myslím, že tak jako v komunitě 60 tisíc nebo 70 tisíc větnamců jsou ty problémy uh, různorodé, že, že tak ani nevím, co vám říct, jak, jaké jsou opravdu problémy. Sangu, jak moc je rozdílná výchova dětí. Větnamští rodiče kladou důraz na, na vzdělání, studijní výsledky a srovnání s ostatními a, a prý děti vůbec nechválí. Je to pravda? No, opravdu jsem fakt nedostal moc pochvaly. <laughs> ano, já si myslím, že má to být takhle motivováno, ale zase na druhou stranu naše rodiče nedostali taky pochvalu od, od prarodičů. Ono je to fakt historicky dáno, že pochvala nebyla jako motivace. Co budu povídat? Každá generace zažívá jiný život, teď, teď nedostávají ani pochvalu ty, ty, ty mladý, jo? ty mraňáskové. Jenom můj syn dostává teda pochvalu, hodně. A ono se to mění časem hodně. Já jsem třeba dostal spíš kritiky každý den. Jo, Opravdu pohlavky, nebo no teda pohlavky ještě málo, jo, ale ještě něco horší, jo. ale jako z toho jsem vyrost. A myslím si, že uh, ty Větnamci pořád z, z, těch, z těch většinových uh, členů komunity pořád drží uh, to své uh, přikázání dětem, ostatním, aby se drželi vlastně větnamskému způsobu života. Takže třeba, když Jana říká, že... Se u nás nechválí? Ano, moc nechválí. Jak se mění větnamská komunita v Česku? Považuje se ta mladá generace, říká se jim banánové děti, více za Čechy nebo za Větnamce? Uh, více za Čechy. A pokud možno, tak za světový. Uh, já si myslím, že my se trošku zaostáváme, protože já, ta, ta, ta naše generace, děti osmdesátky, uh, říká se z těch osmdesátých let narozených, tak my se držíme spíš to, aby jsme měli vyrovnaný vztah s Větnamem a s Českem a se světem, než se přiklánět co nejvíc k dalším jakoby revolucím jakoby Čech a svět. My se snažíme nějakým způsobem těžit a z obou stran, těžit z Čechů i Vietnamců co nejvíc a být vlastně tím mostem. Naše generace, myslím, že, že lidi jako já, jich jsou tedy Uh, myslím, že to je asi nejmenší skupina větnamců v Čechách, protože největší jsou buď naši strejdové, nebo, uh, nebo, nově příchozích větnamců, kteří přijali z těch uh, 2007-2008 hodně do sladost. A o těch se nebudu bavit, protože to jsou fakt obrov Češi. Sanko, jídlo je jednou z nejdůležitějších součástí větnamské kultury. Jak větnamci vnímají českou kuchyni? Tak já si myslím, že oni tenkrát, když začali vařit větnamskou polevku, tak vůbec nevěřili tomu, že by se tady mohli tolik prosedit. Větnamci jsou, jsou velmi konzervativní a nemění způsoby života ani ani jídlo a ani psty o podnikání. Dejme tomu, že stánkový prodej trval asi tak desítek let. Tak ještě trvá. A večerkáři začali před deseti lety. A i restaurace začaly před 5-6 lety. To znamená, že oni uh, se neradě mění, ale poslední dobou, když vyzkoušeli všechno, tak uh, si myslí, že uh, není to zase tak problém uh, měnit uh, styl podnikání. Te, teď jsou ty nechtaři taky velmi in. Um, restaurace uh, dříve byly pod čínským názvem. Uh, čínská restaurace a, a váže tam stejně vědám že jo ale pak dostali vlastně odvahu to přejmenovat na vietnamský f, restaurace a byl už to in. Vlastně kuchyně je něco jiného. Oni nekritizují přímo, že, že, Češi nemají dobrá jídla, ale spíš nemají moc na výběr. V našich kuchyních my máme vlastně historicky dáno, že každý kout v, Větnam, v koutu Větnamu vaří úplně něco jiného. My máme sever, střed, jich, Tahá se to přes 2 2000 km, každý obec, kraj má, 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 nebo provincie má úplně odlišné kuchyně. Tak proto sem začali vařit ty vědnavci, ty svoje původní jídla a pak to chutná tak, jak to chutná. A opravdu ty jídla jsou tak výborné. Ale zase na druhou stranu ve, ve srovnání s českou kuchyní, tak tam je ten největší rozdíl v tom, že my máme široký výběr. A vy máte fakt malý výběr. A tak se to hodně hodně namíchá s italskou a nebo s francouzskou kuchyni. A pak už nepoznáme, co je české. Takže uh, asi nejvíc tatarák je české. Smažák. Sangu, smažák. Smažák taky. Smažák. Ja. A dáte si svíčku občas? Ano, občas. No já jsem četl a několikrát jsem to i slyšel, že pro Větnamce je prý pes výjimečnou pohoutkou. Je to pravda nebo to je jenom nějaká pomluva? Já si myslím, že v těch azijských zemí, třeba i korejci, taky jedí psy. A ve velky. A psy, kočky, i další exotické, exotická zvířata jsou pochoutkou už stovky tisíc let. A to se nedá jen tak jakoby opustit. My tady se bavíme o tom, že jestli jsou větnamci, <laughs> větnamci, větnamci, že, že si pochutnávají nad pse. Ano, někteří, ale my, naše mladá generace, ne. někteří z některý lidí taky nemůžou, protože tam obsahuje asi dost bylkovin nebo, nebo, to, co jim může zničit, ještě klouby. A v podstatě já si myslím, že v dnešní době už pes a větnamec se nerovná jídlo. A dřív to bylo. Dřív to bylo takhle, ale tak už moc ne tak už Vietnamec se rovná či, polivka F, asi. Sangu, a jenom také v souvislosti s těma domácíma mazičkama mi napadá, jako máte také domácí mazičky, my jsme takový národ prostě chovatelů, psů, koček. Jak, jak to máte vy? No, my jsme na tom stejně. Já si myslím, že uh, pes pro nás se rovná hlídač. A teď u... U, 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 Tchána máme taky dva psy, že jo? Už, už jim je tak 5-6 let a taky to jsou mazličkové. U, u, ostatních ostatních jsou taky. Nemyslím si, že pese rovná jídlo všude, ale zase na druhou stranu, já teď nemůžu zkonkretizovat větnamce do nějakého celku a říct, ano, pes je mazlíček nebo pes je jídlo. Ale, ale z osobní zkušenosti, co máme doma, už 5-6 let, dva psy, tak opravdu pes je mazlíček a hlídač. Tak to platí i o slepici. Moje kolegyně Hanka chová slepice a jsou tu její mazlíčci. Jo? Nikdy by tu slepice nesnědla, takže já myslím, jo. že to platí o jakýmkoliv zvířátku. Ale, ale vejce sníne. Vejce jo, ale v slepici by nesnědla, nechává je dožít. <laughs> Já mám ještě jednu otázku. Já jsem četl takový článek od jednoho vietnamologa a on tvrdí, tramvají a slyšel nad sebou mluvit dva větnamce a jeden druhýho se ptá, jak tady můžeš jako, žít, jsou tady všichni tak oškliví. A on říká, nebo to si zvykneš jako časem. Je to tak teda, že jsem to četl někde, že větnamcům jako my Češi připadáme jako vizuálně oškliví? Tak zase nevím, kdo to řekl a, a jaký má životní zkušenosti, ale my se rychle zvykáme. Jo? Když jsem přijal, tak jsem si říkal, wow, češi, ty, ty blomínky jsou tak pěkné. A pak mi to po deseti letech přešlo. Pak jsem se obrátil na větnamky. No, osobní zkušenosti. Já si myslím, že měl, měl teda špatné osobní zkušenosti. Pro větnamky, větnamce si myslím, že azijská rasa pořád je nejkrásnější. A má je to v krví. Tak nemluvím jenom o těch uh, Aziatech, ale i, i, i o třeba o Češích, kteří, kteří mají partnerku Větnamku nebo partnera Větnamce, taky v tom musí něco vidět. Buď krásu, nebo ne. Nejhorší je problém je v tom, že Větnamec nedokáže definovat co znamená krása. To je jeden nemáte, nemáte ideál krásy? Uh, jestli jestli teď mám jakoby vzít ten trend, ten, ten, ten větnamský trend, co je, co je, krásná větnamka. To znamená, že musí být pravé míry 90, 60, 90, výška 170 a dlouhé vlasy do, nevím, sem do poloviny, za, tak, tak nevím, nevím. To je asi ideál krásy. A dobré srdce ještě, ne? to tam asi nezahrnu, jo. Ta vnitřní krása ještě. No, tak to je ještě horší. Nadefinujte mi vnitřní krásu. Jaký dopad má současná koronakrize na větnamskou komunitu a vlastně podnikatele? A jak vnímají vlastně ty současné omezení, které tady máme? Tak já bych ty otázky rozdělil nejdřív ten dopad. Asi to dopadlo nejhůř protože většina, většina z komunity se živí podnikáním, buď je to služeb, anebo prodej obchodů a restaurací. My jsme jako Centrum Sangu měli právě nejvíc práce, když začala koronavirus, protože vládní opatření, potom omezení, potom a kompenzace a tak dále jsme řešili denně, denně a nejvíc jsme řešili i to návrat nelegálních Větnamců, kteří se dostali na nelegální postavení a, pobytu, když a, nemohli nikam a, se přihlásit do zaměstnání, ztratili pobyty. My jsme to řešili nejvíc teď a ten dopad a, dopadá už do poslední chvíle, si myslím, do, krizi, do krizového problému. Samozřejmě každý Větname si vytváří svůj pouštář peněz, který si schová na horší časy ale rok s tím vydržet je opravdu problém. A mezi tím, co so Češi pořád mají práci, podnikáním opravdu každý Čech podnikatel si stěžuje a už říká, že polovina hospodských teď zanikne a tak dále. Vietnam si se pořád drží. Drží se a snaží se držet. A věří, že za, za ten rok už to stačilo a tak se to bude pozvolně otevírat. Ten největší dopad krize je, já to vnímám, a v tom, že oni tak nevidí budoucnost, co se bude dělat. Protože tak hodně lidí z komunity přemýšlí, jestli nemají jít náhodou do továrny a pracovat jako jako dělník, nebo pořád stát v těch obchodech. Takže je to, je to, jak to říkají všude, dochází ke strukturální nezaměstnanosti a u nás to začíná taky, bohužel. A myslíte si, že ta současná krize může pomoct lepší integraci větnamské komunity v rámci Česka? Protože čeští Větnamci hodně pomáhali, zvlášť na začátku rozdávali roušky a podobně. Ono uh, začalo to, skončilo to taky brzy po pár měsících. A na scéně, uh, jak vidíte, bylo něco důležitějšího. My jsme uh, jako v rámci uh, naší iniciativy BLOCK SANGU EU tak my jsme opravdu začali s iniciativou, aby večerkáři napomáhali těm pracovníkům EZED, jako policistům a doktorům a tak dále, vyzvednou náladu čokoládama, kafe a tak dále. Mělo to obrovský, obrovský vliv na média a i na společnost. My jsme aspoň a takovou tu soudržnost ještě víc pozvedli nejenom Čechy, Češi mezi Čechama, ale i, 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 naší komunitou Větnamci s Čechama. Jenže to trošku odpadlo, protože opravdu jsme nikdo z nás nemohli vidět, co se stane za x měsíců za rok. Takže odpadlo to, něco se to vytvořilo, budou se na to pamatovat určitě hodně lidí, ale zase na druhou stranu a k integraci to zas tak zásadně neprospělo. Sangu, my moc děkujeme za rozhovor a s vámi, vážení posluchači, se budeme těšit na slyšenou u dalšího dílu podcastu o učeníctví. Děkuji za pozvání. Naslyšenou. Na shledanou. Na